Takže ahoj, mé jméno je Etarm a vítejte už u našeho 8. dílu z první série Let's Play Minecraftu. A co se tady změnilo od minule? No, zase skoro nic, jen tady jsem trošku zkoušel tu chodbu, že jak jsem v minulém díle říkal, že už mi bude vypadat, tak bych chtěl mít takhle. A až někam tamhle do prčic. A co v dnešním dílu budeme dělat? Vyrobíme si tady kompresor jeden. A potom tady ten platé begin machine. A to bude asi všechno. A potom ještě jednu věc. No ale tady mám se připravit, asi si prostě vyrobíme nějaký ty stroje. Jen se kouknu, jestli tady v tom generátoru. Nevím, je to skoro plný, no. No. Co nejdřív uděláme? Uděláme si kompresor. A ten se vyrábí takhle, už se tady mám připravený. Je takhle jenom 6 stonů, tady zase ten machine block. A jeden ten elektronický obvod. Já si ty kompresory vyrobím rovnou 3. Všeho budu potřebovat, jeden si teda vezmu. A já jsem se rovnou místo si carry a dáme ho teda sem tady na to místo. Takovou rovnou cedulku. A on je tam vlastně ten kabel, že by měl hnedka začít být napájený. Jo, vidíte, jak se tady ještě donabíjel. Tak to. A co ještě? Nebo můžu říct, čem ten, nebo ukážu, k čemu ten kompresor je, on vlastně ale nějaký dobrý příklad, že vidíte, že tady když to vydám sněhovou kouli, tak to vyrobí led, tak to je dobrá věc, jako je to prostě jeden z těch základních strojů, taky v Industrial Craftu. Jinak vidíte, že tady se dá vyrobit i diamant z tady toho, a to je potřeba jeden stak uhlí. Takže jakoby z jednoho staku uhlí si vyrobíte diamant a tady jak mám ty mody a tak to jakoby už tak poupravovaný, že nejde dát glowstony, takhle jakoby 4 jakoby takhle 4 dokola a vyrobí mě to jeden ten glowstone dust, ne počkej, perlice, glowstone dusty dokola a vyrobí mě jeden glowstone, jo, ale musím to vyrábět tady v tom kompresoru, takže tam prostě hodím 4 glowstone dusty a vyplynuje mi to glowstone. A je tady hromadu listí. Kdybych chtěl třeba udělat nějaký blok třeba ironovej, tak to musím taky tam naházet. Asi kdybych to dal do crafting table a udělal takhle, prostě všechny ty políčka tam vyplnil, tak mi to neudělá ten blok, jak je normálně, ale musím prostě dát do toho kompresoru 9 kousků a za použití té energie, on mě to jakoby zkompresuje prostě do toho bloku. Nebo slisuje, nevím jak to správně nazvat. No to je teda jeden stroj, který je potřeba k výrobě hromadu věcí, například tady toho Advanced Alloy. To je potřeba taky na hromadu věcí a tak dále a tak dále. A jako druhý si vyrobíme tady to, ten platé bending machine. Tak se to vyslovuje snad. A ten si vyrábí, který má někde připraveno. Jo, čeká, to ukážu. Ale no tak. Platé tady to. A tady u toho je dole napsaný, že maximální vstup jako in, EU, in, je 32. Takže že nám tady ten bedbox jde výstup 32, tak to můžeme rovnou na to napojit, na ty kabely a nic se nám s tím nestane. Já jsem to chtěl ukázat, jak se to vyrábí. Tak takhle, potřebujeme na to takhle pistony 4. Potom dál ty dva kompresory, proto jsem jich udělal 3. Potom dva elektronické obvody, ty jsem ukazoval, jak se vyrábí v předchozím díle. A jeden tady ten modul nějaký. Já už ho tady mám potom připravený a vyrábí se takhle jenom ze skla, z přepáleného železa, z jedné baterky a z elektronického obvodu. A ještě teda předtím, než se do všeho dám, tak jsem si tady hodil jednu takhle bednu, kde mám prostě seřazený, nebo kde mám nějaký ty věci, ať můžu stavět ty chodby. Tady ani, no. Bych mohl ještě, no to ukážu potom, a tady jsem si hodil jednu bednu jako s tím, s nějakým materiálem, prostě s tím základním, který je třeba potřeba ke craftění. Jinak jsem párkrát sbíral tu gumu, ze které mám 2,5 staku skoro, přepálený železo, 4 staky tinu, nějaký nikolit, copper, gold, redstone a tak dále a tak dále. Tady mám 13 diamantových prášků, jak jsem těžil potom tím silk touchem, tak jsem byl tam u nás, že jo, v tom starém domečku a tam jsem to hodil do pulverizéru, ten nikolit or, ty oréčka a z jednoho oréčka mi padlo 10 nikolitů a je 10% šance, že nám padne ten diamantový prášek.
proto jsem to vlastně těžil tím silktačem, takže z dvou staků Nikolit oréček mi padlo 13 diamantových prášků, což je dobrý. Podle mě, jinak toho Nikolitu tady mám hromada. Jako všechny ty věci, co jsem tady měl, tady mám kur. Jen jsem si prostě nějaký tam přemístil do té truhly. A mě ta truhla je pro mě malá, protože tady toho se vyjde velký kulový, tak já si ji vylepším. A udělám si takový upgrade na tu truhlu, která se dělá. Jo, tady ne... Počkat, pletu si to. Já se kouknu. Takhle to pěkně na přeskáčku. Tady jsou ty upgrady všechny na tu truhlu. A já tady mám normální truhlu a chtěl bych ji udělat na ironovou. A když se podívám, jo, tak je na to potřeba 8 ironů a nějaký dřevo. Jsem to tady měl připravený, potom jsem to tady uklízel a jsem si to uklidil s tím, tak se vezmu k sobě 7. A dám si tady takhle. Tak a mám ten upgrade. Buď to si rovnou tu truhlu vyrobím jakoby ironovou, jenže myslím, že tam dám dřevo. A nevím, já se můžu kouknout. Buď to, jo, tady. Jo, no, tak buď tu normální truhlu tam dám kolem toho iron. A nebo když už tu truhlu prostě mám takhle postavenou, tak si vyrobím tady ten upgrade. Protože kdybych měl tady tu truhlu, jak bych ji musel vykopat, musel bych ji hodit sem do toho crafting table, naházet kolem toho irony a udělat si takhle tu ironovou a zase to hodit sem na tady to místo třeba a jelikož a protože já v tom mám věci a kdybych to vykopal, tak mi všechny vypadají, tak já si udělám jen ten upgrade, který je prostě z normální česky na ironovou a jen si ho vezmu do ruky a takhle na to pravým kliknu a stane se mi z ní ironová a je lepší v tom, že tady má ještě další tři řádky jako místa navíc. Takže je to, zabírá to jenom jeden blok, ale je velká stejně jako tady ta dvojitá truhla jakákoliv. No potom jsou ještě goldový, tady diamantový, krystalový a tak dále a to potom zatím mluvit nebudu. Ale co bych chtěl ještě ukázat, jestli si pamatujete, jak já nevím teďka v kterém tom díle, někde v těch prvních jsem sbíral tady ty kytky a oni jsou, já vám hnedka ukážu, k čemu jsou, když je takhle dáte do toho projecting table nebo kamkoliv jinam, tak si z nich vyrobíte takový indigo dye. Potom si vyrobíte nějaký papíry. A protože v tom projecting table je tady taková ta ještě jedno to políčko, který jsem nevysvětlil, k čemu je. Tak jo, on se vyrobí jen takhle. Aha. Tak když dáte nějaký to indigo dye někam, a k tomu jeden papír, tak si vyrobíte takhle takový plánek. Já si vyrobím 4 a hnedka si vezmu k sobě a hned ukážu, k čemu to je. Já tady mám připravený na ty, sakra, to čtyři, jsem to neukazuje. Potřebuji vyrobit ten platé bending machine a k tomu jsou potřeba 4 pistony. A já tady už mám připravený a protože těch pistonů do budoucna budu potřebovat hromadu, no prostě je toho on prostě ještě budu hodněkrát potřebovat a nechci je sem furt takhle hádat, dávat, tak jsem dám jeden takhle ten plánek a naházím sem ty itemy, který jakoby chci, nebo naházím sem ty itemy, který chci a když kliknu teďka tady na ten, na tady to okýnko, co se mi tady dole po tím ukázalo, tak se mi to jakoby uloží. Tak je to prostě plán toho, co tady mám nastavený. A je tady v tom plánu napsaný, že tam je potřeba jeden, že jakoby v tady tom je jeden iron, 3 bridge, blablabla, 4 cobblestone, 1 redstone. A dobrý je to v tom, že já kdybych tady ty itemy neměl, já prostě hodím takhle křížkem pryč a oni mě spadnou sem. A teďka vezmu ten plánek a pokud jakoby ten, ty itemy, co je potřeba na to vyrobit vlastně tady ty věci, jak tady mám v tomhle případě ten piston, pokud je mám tady v těch políčkách dole, tak se mi to sem jakoby rovnou automaticky hodí a můžu vyrábět piston, nemusím to tam složitě skládat, tak takhle vyrobím 4x a je to, vidíte, teďka je tady červeně, že to prostě nemám nikde, tak to se bude používat, to se bude hodit, protože když budete mít nějaký věci, které prostě budete hodněkrát vyrábět, tak si to jen hodíte takhle do těch plánků, hodíte to sem, naházíte sem itemy a vycraftíte si to. Tak to je dobrý, já si ty pistony hnedka vezmu k sobě a další teda, co budeme potřebovat na ten platé
Bending machine je tady ten modul. A ten teda tady už mám taky připravený, ještě tady mám baterku. No. Tak si ho vyrobíme, zase si ho vezmeme k sobě. A už teda jen to poskládat. A ten si vyrábí takhle, myslím, tady někde byly. Očkat, tady to tady. Vím, že bych tady měl všechny věci mít. Jo, už vím. Tady to určitě, jo, jasně. Takhle a takhle. Ne. A máme plate bending machine. Hnedka si ho dáme tady na to místo. Až najdeme sekeru, jak mám tady. Tak to odkopeme, počkat, já jsem to chtěl mít. Tady to jo, takhle. Tak tady to taky můžu odkopat a bude to tady. A potřebujeme to zase napojit. A nemůžeme... Nemůžeme to napojit jakoby... Jo, počkej. Nemůžeme to napojit odsud z tady toho bedboxu, nemůžeme takhle táhnout kabel, jelikož a protože by tam ta elektřina nešla, jak si vzpomínáte, tak tady je ta jedna tečka, která tam je prostě ten výstup, všechny ostatní strany jsou vstup jakoby do toho. A já budu potřebovat nějaký kabel, abych to napojil, a já tady žádný nemám, proto si tady vezmu gumu a kopr a hodím to třeba sem. A takhle sem naházím kopr a kolem toho tu gumu. A rovnou si tady udělám plánek na to. Tak. A ještě to můžu ukázat, že prostě mám tady... Já víte, v tom plánku i napsaný, co se z toho vyrábí, jakoby piston plán a tady jako copper kabel. Tak já tam to jen hodím a teď si tady... Víte, prostě můžu vykraftit ty copper kabely. Je teda dobrý. Si vezmu k sobě, naházím to sem. Jo, jsem jich měl pět u sebe, jo. Asim. A napojím to jenom takhle, jednoduše. Nebouchlo to, dobrý, jakže to funguje. A teď doufám, že to bude fungovat. No, tohle je stroj z Gregtechu, není to z Industrialu. A tady asi není, jo, je tady vidět, co z toho vyrábí. I když je napsaný ten plate, tak je jasný, že to bude vyrábět takový pláty. Jakoby, že to bude lisovat, nebo ne, lisovat, já nevím. Něco jako, že to rozválí. Prostě vylisuje, nebo tak. Když do toho hodím bronz nebo cokoliv jiného, třeba tady to přepálené železo, tak mi to udělá prostě plát z toho. A k tomu je to potřeba, a já to v dnešním díle budu potřebovat k jedné věci, k tomu, že mě nebaví si prostě dělat tady ty krumpáče blbý, tak já si tady z Industrial Craftu udělám drill, a je to tady to, je to něco jakoby náhrada za krumpáč, a budu k tomu potřebovat jednu baterku, jeden elektronický obvod, a právě tady ty pláty, steel plate. Nejsou to železní nebo přepálený železo, ale je to steel, jako nějaká ocel. A já jsem v bednách ten steel našel, já ho tady, počkej, já ho mám tady připravený. Jak jsem tam prohledával ty jeskyně a ty opuštěný důly a tak tam bylo hromada beden. A v jedný nebo v několika z nich byl tady ten steel, jako kdyby... Ten steel se nedá jenom najít, dá se vyrobit, a to ze železa, ale k tomu potřebujete takovou zvláštní pec, nebo zvláštní, no, potřebujete prostě k tomu pec, která se jmenuje Blast Furnace, a k ní, no, prostě v ní se to vyrábí, jako potřebuje, já to potom v nějakých dílech budu použít, nebo ukazovat, ale teďka ne, protože za první nemám věci, abych tu pec vyrobil, za prvý a za druhý už asi nic. Vyrábí se to normálně ze železa, tady do toho dáte nějaký to uhlí, buď to přepálený jo? A nevím, jak se tomu nadává, charkoal, anebo to koal koký. Normální uhlí do toho dát nejde, protože tam dáte na podpalování a hodíte tam v nejlepším případě železo. Ono vám potom asi za minutu z toho vypálí jeden steel ingot. A já ty steel ingoty už mám, a teďka k tomu budu potřebovat ten plate, bla. Hodím to sem a hnedka mi to automaticky z toho tady vyrobí ty steel platey, což já budu potřebovat na ten drill. Takhle. Těch drillů je několik druhů, no vlastně jsou tři a potom ještě, tři. A vlastně, co jsem ještě minule neřekl, tak tady ta baterka, co jsme si vyrábili, jestli to sem takhle dám, tak ona má vlastně zásobárnu jakoby taky z té energie a má zásobárnu 10 000 a kdybyste neměli tady ty kabely, co tady já mám, ty koprový,
Aby to nešlo, nešlo. A potřebovali byste nějak napájet ty stroje. Tak vám to mám říct. Tak prostě si můžete vzít tady tu baterku, můžete si ji tady v tom bedboxu nebo klidně tady i v tom generátoru nabít, jenže ten generátor je teďka prázdný. Ale kdybyste vyráběli v tom tu energii, nebo byla by tady ty EUčka by byly prostě nahromaděný, tak to sem dáte, ona se začne dobíjet. A to mám všechno tady v tom bedboxu, tak to sem dám a vidíte, že se to nabíje. Tady dole napsaný, že tam je zásoba na těch 10 000 EUček. Tak a teď je to už všechno plný, nebo je plná ta baterka. A kdybyste teda ty stroje neměli tady takhle tím kabelem tu elektřinu tam nepřitáhnuli, nebo tak, tak můžete tu baterku dát tady dolů. Já to můžu ukázat, čímže odkopu tady ten kabel. Že prostě do toho stroje, do tady té pece teďka nepůjde žádná elektřina a já když sem dám vypalovat takhle cobblestone, tak mi to začne tu elektřinu brát z té baterky, jo. Takže je to jakoby přenosný zdroj nějaký zásoby té elektřiny, těch EUček. Tak to je dobrý. A já si ji hnedka vezmu. A vyrobíme si teda ten drill, ten si vyráběl takhle, a kolem toho takhle stýl. A jeden elektronický obvod. A máme tady drill, který je, jakoby už je vidět, že je nabitý, protože ta baterka byla taky nabitá. Kdyby ta baterka byla prázdná, tak je ten drill prázdný. A hnedka jsme za to dostali achievement, a k čemu je vlastně ten drill? Já si to hodím tak na místo krumpáče, abych to mohl ukázat. A ten drill, jo, sem si hodím ten kabel. No, jo. A ten drill jakoby musí se nabíjet, je tady vidět taky, že má zásobu 10 000. A je tam právě 9208 těch EUček. A já si ho teda dobiju, jako dá se nabíjet taky v tom generátoru a tady v tom bedboxu. Tak si ho takhle dobiju. Čili vzalo mi to EUčka odsud a hodilo mi to sem, do toho drillu. Mining drill. A je to něco jako krumpáč, a když si tedy takhle vyházím 3, 4, 4, 5, 6, takhle 8 kousků cobblestoneů, tak tím prostě můžu ten cobblestone zničit, že je to prostě jak normální krumpáč, ale jen s tou výhodou, že, jo, hele, tady máme creepera. A máš to na jednu ránu, se radši vyspíme. No je to s tou výhodou, že ten drill se nikdy nezničí, že krumpáč se vám opotřebuje a zničí se. Nebo si ho potom můžete opravovat, což v některých případech zbytečně, v některých ne, no. Ale tady ten drill, vlastně on, že vidíte, tady má, že teďka v něm je 9900 těch EUček a já rozbiju jednu kostku. A už je tady 9850 EUček, to znamená, že jakoby potřebuje 50 EUček na to, aby rozbil jednu kostku. Nebo jak ji rozbije, tak prostě tak vám odsud ubyde těch 50 EUček. To znamená, že tady na těch 10 000, jak tam je, vykopete s tím 200 bloků. Prostě vykopete 200 bloků a budete to mít prostě prázdný, nenabitý. Jakmile tam budete mít nulu, 0 EUček, tak s tím nevykopete nic. Nebo jakoby vykopete, ale jak kdybyste to kopali, já nevím, prostě rukou. Tak potom stečen zajít takhle sem, tady tomu bedboxu, jen se to tam nabít a nabije se vám to a je to. Tak to já teďka budu používat tady ten drill místo těch krumpáčů, budu si je chodit nabíjet a budu potřebovat, nebo chtěl bych si tady tu chodbu nějak dokončit. A takže na to já si mi udělal tady z těch, já nevím, jak se to jmenuje, tady to je marble, tady to mám připravený, tady marble, když vy. Já si vezmu k sobě jeden stack. A když ho dáte takhle, jakoby, 4, tak z toho vyrobíte marble brick. A z toho já to bych chtěl vyrábět takhle, jakoby, nebo dělat takhle no prostě tu venkovní stranu, a když to takhle řeknu, a tu vnitřní, tady z toho černého šutru, a to je bazalt. A to se právě nachází, ten bazalt se nachází takhle, jakoby, vidíte tamhle tu horu, tak to je sopka a ta celá je z bazaltu. Tak já prostě půjdu a někdy si ten bazalt natěžím, ne tamhle, protože bych si to jakoby kazil nějaký výhled nebo tak. A těch sopek jsem tady našel několik ještě, tak si půjdu a někam si je prostě vytěžím. Tady tím drillem. A si jenom musím chodit pro nový krumpáče.
A vlastně ten bazalt, nebo... Já nevím, mám tady nějaké? Nemám. Vlastně vy, když to vytěžíte, tak to vypadá jinak. A potom tady ten bazalt musíte dát přepálit. Ono se vám z toho vypálí tady to. Vlastně ono se to jmenuje úplně jinak a teďka... Já nevím, že to tady někdo bude. Jak se to... Jo... Aha. Teď nevím. Tady to myslím. Bazalt cobblestone, jestli to je, když to vykopete. A se tady nikde nemám. Bych vám to ukázal. Jo, hele, tady mám 4. Doufám, že je to ono. Teď když to nám vypálit. Jo, je to ono. Když to vykopete, tak prostě z toho bude bazalt cobblestone, jen si to přepálíte a udělá se vám z toho tady ten normální bazalt. A zase to hodíme takhle. Uděláme si z toho ty briky a zase máme briku habaďuru. A tak takhle to z toho udělám, tu chodbu. A co ještě? Ještě jsem tady chtěl udělat hromadu věcí a to nestihnu, no. Škoda, že prostě ten čas strašně rychle letí. A já budu potřebovat, nebo postavíme si, jo počkat. Postavíme si bránu do pekla teďka. A já budu potřebovat flint na podpal, tedy jedno železo a... Prlice flint. Ten podpalovač takovej. Takže určitě tak. A tak. Ha, trošil jsem se. Jo. Obsidian jsem si šel natěžit někam tamhle dolů. Tak tamhle je taková díra dolů, že prostě tam teče voda, je tam nějaká jeskyně. Byla tam láva, jak jsem tam natěžil. A tu bránu si teďka hodíme nějak provizorně prostě někam sem nahoru. A nevím kam. Stejně potom časem zboříme možná úplně takhle sem. Doufám, že to nebude dělat žádný hluk nebo tam. A jen si uděláme jednoduše jen takhle. A nebo že bych ji ne, nebudu stavět celou, když ji potom budu ničit. Jo, tu. Teď nevím. Jestli má být takhle, jestli ne, tak je to v čmoudu. Jo, takhle. Vlastně hnusná brána, no. Jo. Je to tak. A co dál? Tak se půjdeme teďka si podívat jenom do toho pekla. Já tomu budu potřebovat natěžit glowstone, který budeme potřebovat na další věci. Vezmu si takhle to kůž do ruky. Dostali jsme achievement za nedr. Chtěl se nám to bude dlouho načítat, tak se omlouvám. Jo a hlavně, jak jsem mluvil o těch steel ingotech, tak to se vyrábí v té peci a na tu pec potřebujeme věci, které jsou v pekle. Potřebujeme z toho nether brick, který jsou na takových těch pevnostech, nebo ano, tak načti se. Jo, bylo blbý, kdyby se to nenačetlo. Když se to načítá, jo, už to je nějako dlouho. Nechci pryč. No, vypadá to tady zajímavě. No, prostě budeme na to potřebovat takový briky, který jsou v pekle. A ještě takový ten písek, nebo co to, co? To je vlastně vygenerovaný. Aha, chybička. Teď jsem takhle vysoko, ve 105. Či by se mi tady blbě... Blbl nedr? Tak to je nemilé. No, no. Ještě minimapa mi tady funguje, díky bohu. Doufám, že tady jo, tady je ten portal, asi tady hnedka udělám waypoint. Co tam dám? No tak. Červenou ne. Bílou jo. Takhle to udělám, portál. No, tak to je teda pěkně hnusný peklo a já si myslím, že to mám nějaký buglí, jelikož a protože jsem moc vysoko, podle mě. Že bych takhle vysoko už být neměl. Tak to budu muset do příštího dílu vyřešit nějak. A myslím, že když jsem to jednou zkoušel, jak mi to fungovalo, no tak teďka asi ne. Nebo ještě můžu zkusit se prokopat trochu dolů někudy. Třeba tudy takhle. Víte, že ten drill kope docela rychle. Vím,
čekám, až s tím peklem měl taky problém. Vím, že v tu dobu mě to šlo, tak já jaksi nevím. A tak jako tak. Prostě zajímavé, no. Co na to říct? Víte, že ten drill se vybíjí celkem rychle. Ale to nevadí. Já budu dělat takhle na tu jednu cestu zatím, teda páč se to strašně rychle vybíjí. Tady mám hodím torčko, na něco vidíte. Jo, hele, to tady. Tak jo, tak je to dobrý, já jsem se spavnul jen asi moc nahoře. Ale i tak by tady měl být bedrock, nebo ne? A on tady jaksi není. Asi vlasy. Neuvidíme, já tady tak do příštího dílu vyřeším, kouknu se na to pořádně tady za kamerou. No půjdeme teďka domů, já tady když tak zkusím v pekle natěžit nějaký ten glowstone a tak. Tak a tak a tak. A ještě. Je možná protože to mám takhle vysoko na kopci, no. Zajím se. Pořádně. Jinak v tady těch pecích teda furt vyrábím ten koalký a plní se mi to tady tím olejem. A ten olej, jakmile bude, že ho plnej, tak to nebude vyrábět, tak to bude plný. Tak... Vy ten olej o tom teď musíte nějak dostat a nejlepší je si udělat takový blbosti z tinů. Já nevím teď, jak se tomu říká, je vyrábí se to takhle, kan, no, prostě nějaký nádoby. Uděláte si to, si takhle udělám dva necelý staky. To je podle mě jakoby nejlepší nádoba, že jakoby na vodu nebo na cokoliv, na nějaký kapaliny a tak. Protože se vyrábí celkem lehce, nebo je k tomu potřeba málo materiálu. A prostě tady tu nádobu dáte takhle sem nahoru a vám se začne automaticky plnit. A nebo si vezmete takhle do ruky a budete pravým klikat na tu pec a vidíte, že mi ubývá 22, 21 a plní se to tady. No ale nevýhoda toho je, že se to stakuje jen po 16. Takže já tady hodím ten zbytek a tady hodím taky těch 60. Takhle to prostě musíte vyprázdňovat čas od času. No. Tak, tak. Šup. Tak to je jediná nevýhoda. Co dál bych vám mohl říct? Ještě nic nenapadá. Tak už se za chvíli budeme končit. Ještě se vezmu tady to. Ještě maximálně, že... Vlastně... Ten drill se že ho rychle vybíjí, tak na to, aby se tak rychle nevybíjel, tak si můžete udělat takový baterky na záda, jo, počkej, já to uklidím. Tady to uklízím, jestli to budu zatím dávat. Takový baterky na záda, jmenuje se to bedbox, ne, prlice bedbox, battery box, ne, prlice, to je něco jiného. Teď si nepamatuju, jo, tady to bedpack se to jmenuje. Když se na to kouknete, jak se takhle vyrábí jen z baterek, z tinu a z jednoho elektronického obvodu, jak si to zkusíme vyrobit. Já nevím, mám tady plánek na baterku. Ne, jak se tady asi udělám. Co k tomu je potřeba? Určitě redstone. Tin. A to je všechno. A ty kabely. Takže tak. Takhle tin okolo a takhle baterka. To je potřeba, jo. Udělám si tady plánek. Klidně to vyhodím pryč a ten plánek tam dám a vyrobíme si 6 těch baterek, takhle. To se změl se k sobě a ještě potřebujeme ten elektronický obvod, takže potřebujeme přepálený železo, jo. A všechno ostatní máme na... Počkat, mám tady piston, si vůbec nepamatuju, nemám. Tak na ten elektronický obvod si taky uděláme plán. Takhle, tak, tak. Zapíšeme to jakoby. Máme to. Teď si už jen uděláme ten battery, pardon, bedbox. Takhle. Ale co to blbnu. Tady bylo tohle tu. A někde tin. Tak naopak. Jo, takhle. Máme ten bedbox a
Tenhle se, když se kouknete, jo, ono to teďka vidět není, on jakoby prázdnej, ale když ho dáme tady sem do toho bedboxu nabít, tak vidíte tady, že má zásobu 60 000 EUček, což je vlastně, že 6 baterek po 10 tisících, tak to má zásobu 60 000 EUček. Já si tady odsud vezmu to uhlí nějaký, hodím to zase tady do toho generátoru, a se nám to tady vyrábí, zatím se půjdu vyspat. A vlastně je to takovej, prostě to je taky taková přenosná zásobárna, no, zásobárna blbej pojem, no. Ale tak se nám to tady nabíjí a potom si to můžete vzít a můžete si to takhle jednoduše hodit na záda. No, prostě oblíknout a vidíte tady vepředu takovou tu blbost. A když já si vezmu takhle do ruky ten drill, tak vidíte, že je furt vybitej a ono by to mělo nabíjet ten drill. A já když se kouknu, jo, takhle. Že tady vidíte, jak to vypadá, ze zadu takhle prostě máte na sobě dvě baterky, což je pěkný. A je to k tomu, že prostě dobíjíte ten drill, takže má tady zásobárnu těch 60 000 EUček a abyste vykopali jeden blok, tak potřebujete 50 EUček, takže díky tady tomu bedpacku vlastně tím drillem můžete vykopat dohromady 1200 těch bloků. Plus, kdybyste ještě měli ten drill naplno nabitý, tak je to 1400, že jo. Jakoby 50 na jeden blok, 500 na. Jo, na 10 bloků, 5000 na 100 bloků a 10 000 na 200 bloků. 10 000 na 200 bloků, takže 200 krát 6 je 1200. No, plus ještě tady to, takže 1400 bloků, když budu mít oboje dvoje nabitý naplno. No a jakmile teďka se mi to jakoby nenabíjí, nabíje se to až tehdy, když s tím vykopete nějaký blok, tak se to nabíje až naplno. Takže teď tady mám, já nevím, 3850 a tady nějaký 19700. Takže jak do toho jednou, jak zničím jeden ten blok, tak ta energie odsud z těch 19 000 se mi všechna přesune sem. Že to vykopu a vidíte, je to plný, je tady 10 000 a tady bylo 19, takže jsou tady jenom 13. A teď vlastně, když dál budete kopat, tak vám to vlastně, že odsud tady vezme těch 50, ale automaticky se to hnedka doplní z toho bedboxu. Takže to je dobrý, že nemusíte furt chodit a lítat a nabíjet si to. Jo, když se to tady nabíjí, si to dám nabíjet ten bedpack, furt si to pletu sakryš. A těch 1200 bloků už je celkem hodně, co s tím vykopete. Takže tak, já si teda v příštím díle budeme dělat tady tu terasu, si upravíme teda, už vím jak, tady tu chodbu si doděláme a zatím mě nic jiného nenapadá, možná ještě jo, v tom pekle, počkat, ještě bychom si mohli vyrobit jednu zvláštní věc, to já nevím, jak se to píše, sakra, tady ten elektrik, můžeme jo, tak to si vyrobit nemůžeme. To si vyrobíme až v příštím díle, bude se nám to hodit do pekla. Zatím vám ani nebudu říkat, co to je, no tak. Tak to by bylo všechno pro tady ten díl, pro dnešek. Zase jsem toho tady vyrobil, se mi zdá celkem dost, jako nějaký ty základní stroje, díky který můžete prostě vyrábět jiné věci. A tak dále, v příštím díle si zkusíme možná vyrobit macerátor. A to bude tak všechno. Budu, jo. No, tak jo, tak to by bylo všechno pro tady ten díl, jsem to zase nebylo takový zmatkový, snad z toho něco budete mít a protože už zase to natáčím strašně dlouho, tak já se tady s váma loučím. Moc krát děkuji, že jste se mnou vydrželi až do konce a těším se na vás u dalšího dílu a byl bych moc rád, když tak za ty lajky, kdyby se vám to líbilo, kdyby ne, tak že jo, nemusíte, to je na vás, ale vlastně když mi dáte like, tak nějak podpoříte. A tak dále, to samý s odběrama a jinak ještě mám tu facebookovou stránku, ta bude teda v popisku videu, jinak třeba e-mail, kam mi můžete psát a ptát se na různý dotazy, protože to tady prostě blbě vysvětluju a je to hromadu věcí, co jsem neřekl, asi to vždycky potom uvědomím a už je potom pozdě, tak jo. Tak já se tady s váma loučím a těším se na vás u dalšího dílu, tak zatím ahoj.